Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Václav Dlask a jsem uměleckým vedoucím nově vzniklého hudebního tělesa No Classic Orchestr, který vidíte za mnou, alespoň z části. Za malý okamžik budete svědky našeho historicky prvního koncertu s názvem Neoklasik Martinů, který je součástí většího projektu Neomartinů koncertní řada. V Neoklasik Orchestru si zakládáme na důmyslně promyšleném dramaturgickém plánu, který se zaměřuje na neoklasicistní díla v obecné rovině, ale také na živý odkaz kulturně historických epoch. Koncerty, které pořádáme, proto nabízí široké možnosti interpretace klasické hudby napříč mnoha hudebními směry. Zmiňme například neobaroko, neoklasicismus, neoverismus, neoimpresionismus, neofolklorismus a další. Naše umělecké zaměření je tedy postavené na hlubším poznání hudebních děl v rámci historického kontextu. Chceme vám, posluchačům, ukázat, že nám nezáleží pouze na tom, co hrajeme, ale také proč to hrajeme a za jakým účelem. Tím přinášíme originální pojetí neoklasicismu, který je stále aktuální. V případě koncertu Neoklasik Martinů se specializujeme na díla inspirovaná klasicismem, která Bohuslav Martinů zkomponoval během 50. let 20. století v USA. Hlavním bodem programu bude symfonieta La Jolla, pojmenovaná podle kalifornského městečka La Jolla, která si toto dílo objednala. V tomto díle Bohuslav Martinů brilantně pracuje se zvukovou vyvážeností orchestru a klavíru, který i přes svou doprovodnou funkci v orchestru výrazně vyniká. Za klavír usedne student pražské konzervatoře Adam Dvořáček, který je zároveň aktivním členem Neoklasik Orchestru. Jako druhou skladbu, kterou uslyšíte, bude koncert pro hoboj a malý orchestr od Bohuslava Martinů. Jako solistka se představí absolventka Hudební akademie muzických umění v Praze a členka Jihočeské filharmonie Magdalena Klárová. Vzhledem k neoklasicistnímu pojetí koncertu jsme do programu zařadili symfonii číslo 30 Alleluja od Josefa Haydna, jehož dílem se Bohuslav Martinů inspiroval především během kompozice symfonity La Jolla. Obě skladby, tedy koncert pro hoboj a malý orchestr a symfonita La Jolla, jsou zkomponované na základě moderního haydnovského stylu, který je umocněn osobitým kompozičním stylem Bohuslava Martinů. Čili uslyšíte hravou, svěží rytmickou vynalézavost, uslyšíte také bohatou melodičnost, bohaté melodie, které jsou ale podmíněné lehkostí, svěžestí a průzračností. Na závěr bych rád chtěl oznámit, že tento koncert neboli celý projekt Neomartinů koncertní řada podpořili některé významné instituce. Mezi ně patří Ministerstvo a Státní fond kultury České republiky, městská část Praha 2, OSA, neboli Ochranný svaz autorský v rámci programu OSA živě, Nadace život umělce, Nadace Bohuslava Martinů a také kanadská společnost Kapralová Society. V neposlední řadě bychom chtěli poděkovat arcibiskupskému gymnáziu, která nám umožnila zrealizovat tento koncert v prostorách auly tohoto gymnázia. Nezbývá nám vám popřát krásný, příjemný poslech a především neoklasicistní. Děkuji.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
děkujeme, že jste byli u toho s vámi a přeji hezký zbytek večera. Naschledanou.